Moňo, z čeho máš deprese? Já nechci mít deprese. Jo, jak se jí zbavíme? Počkej, tak já jsem třeba někdy jako melancholická, jako romantická. Ne, ty nemáš deprese. Já mám pořád deprese. Ty máš fakt pořád deprese, jo? Ano, já jsem, já mám i teď deprese s tebou. No tak to je super, tak to rozeberem. V pátek od 11. do 12. S Moňou? A s Márou. Tak se stavte.